Dobrý den, vážení přátelé. Vítám vás u dalšího diskuzního pořadu TV Zemědělec. Vítám ve studiu předsedu Ovocnářské unie, pana Martina Ludvíka. Dobrý den. Přeji dobrý den. A hned se ptám, jak vypadá letošní sklizeň ovoce? Jak jsme daleko a jaké budou mít výsledky? Tak dá se říct, že kromě jablek máme ostatní ovocné druhy v tuto chvíli sklizeny. Jablka jsou samozřejmě pro nás tím hlavním ovocným druhem a také je s tím nejvíc práce při sklizni. Dá se říct, že jsme zhruba, nebo blížíme se někde k polovině té sklizně na počátku října v tom objemu. Ta sklizeň bude určitě pokračovat někde do konce října, spíš do začátku listopadu. Takže všechno ostatní ovoce už je sklizeno? Ostatní ovocné druhy, samozřejmě letní ovocné druhy jsou sklizeny, máme sklizeny švestky, jen zcela ujediněle se mohou někde dosklízet hrušky, ale teď je pro nás víceméně stejně ta hlavní sezóna, protože jablka z hlediska toho objemu tvoří nějakých 70-80% té produkce a tedy sklizně, takže stále ještě té práce v těch sadech nás čeká při sklizni opravdu hodně. A jak byste odhadl výsledky sklizně? Bude pravděpodobně méně než v loňském roce. A jaká je kvalita ovoce? Když se na to podíváme, tak v loňském roce jsme ovoce sklidili relativně hodně. Bohužel byl problém s kvalitou, zejména vlivem sucha. Ty plody byly menší, nebyly tak šťavnatý, nebyly tak kvalitní. Ten rok z hlediska té kvality nebyl tak optimální. V letošním roce do toho vstoupil jiný faktor, a to byly v dubnu a v květnu jarní mrazy, které na některých lokalitách poškodily ovocné sady a zredukovaly tu letošní úrodu. Takže my předpokládáme, že sklidíme zhruba o 30% méně než v loni a zhruba o 25% méně než je nějaký dlouhodobější průměr ve srovnání tedy s těmi sklizní, které tu byly. A co se týká kvality, ta kvalita letošního ovoce si myslím, že nadprůměrná je velmi dobrá, už jenom proto, že ta násada těch plodů je o něco menší, máme větší kalibry, což je důležité pro zpeněžení. A také si myslím, že nám teď aspoň v posledních týdnech trošku více přeje počasí, než tomu bylo třeba v tom loňském roce. Nejenom proto, že na některých místech alespoň nějaké srážky na přelomu srpna a září přišly, což samozřejmě napomohlo tomu, že ta jablka dorostla, ale i relativně chladnější průběh září, zejména ta studená rána, mlhy, které velmi napomáhají vybarvování jablek, což je důležité. Zmínil jste ztráty. Ministerstvo zemědělství vypsalo odškodnění. Jak jste spokojeni s tou mírou toho odškodnění? Pomůže a v jaké míře? Tak důležité je říct, že riziko jarního mrazu je nepojistitelným rizikem. Na rozdíl třeba od krupobytí, kde je skutečně rozhodnutím toho pěstitele, jestli se pojistí nebo bude případné ztráty krýt z nějakých vlastních rezerv a není důvod mu poskytovat nějakou mimořádnou pomoc. Ale u těch nepojistitelných rizik, kam patří jarní mráz, je velmi dobře, že tuto možnost té podpory máme. A tím chci poděkovat ministerstvu zemědělství, že našlo i v tak složité době 50 milionů korun na tyto kompenzace. Je to pro nás důležité i proto, že podobná podpora je připravována nebo již vyplácena v některých dalších zemích, ať už je to třeba v Polsku nebo formou třeba bezúročních půjček Belgii a v dalších zemích. Jsme přeci na jednotném trhu a ty podmínky bychom měli mít srovnatelné. Co se týká výše, my jsme ty škody vyčíslili někde kolem 150 až 200 milionů korun. V tom poměru se může ta částka zdát nízká, ale na druhou stranu nikdy není ambicí takové kompenzace vlastně uhradit veškeré ty ztráty, protože nejenom u nás, ale i v těch dalších zemích vyplácení těchto kompenzací podléhá evropským předpisům a evropskému rámci. A tam jde o to, že se do toho programu může přihlásit pouze ten, který má vlivem tohoto jevu nižší tržby o více než 30%, a ještě ta ztráta se vlastně nekryje úplně celá, takže já jsem přesvědčený, že ta částka někde kolem 50 milionů by měla být dostačující a jsme rádi, že ministerstvo zemědělství a v podstatě i vláda dodržela to, že ovocnářství je tou citlivou komoditou a je třeba i v složité ekonomické situaci těm pěstitelům pomoct, protože ty rezervy prostě mezi pěstiteli chybí. Kdyby ty peníze měly dostat, ty poškození pěstitele? Pokud vím, ministerstvo má připraveno zásady, nebo už vlastně vyšly, bude to ve dvou režimech. Pro menší podniky bude zjednodušená forma takzvaným režimem de minimis, za což jsme rádi, protože 2/3 vlastně ovocnářů u nás jsou malé, rodinné, specializované farmy, pro které je vyřizování těch dotací administrativně náročné a tento režim de minimis jim umožní vlastně velmi jednoduše o takovou podporu požádat a pokud vím, tak ministerstvo přislíbilo, že by peníze měly do konce roku
roku už dorazit, což je v podstatě adekvátní tomu, kdyby tu produkci měli a prodali, takže by to nemělo narušit ten cash flow finanční v těchto podnicích. A pak bude na jaře druhý cyklus spíše pro ty větší podniky, které potom už budou muset na základě dokladů prokazovat tu faktickou ztrátu, pro které ta podpora de minimis, která je omezená nějakou výší s evropským předpisem, nemá takový význam. Takže myslím si, že je to nastaveno i z našeho pohledu správně. Zmínil jste nepojistitelná rizika. Pár let, možná už skoro 20 let, se mluví o tom, že by měl vzniknout u nás jakýsi fond nepojistitelných rizik. Zatím to politici nezvládli. Chystá třeba vaše organizace, vaše unie něco podobného v rámci svého oboru? Tak samozřejmě tohle je spíš věc, do které musí vstoupit stát, možná i pojišťovny a sami pěstitelé, takže my jako svaz tomu můžeme napomoct víceméně tím, že povedeme ta jednání, budeme ho prosazovat a také propagovat u svých členů, aby do takových fondů a nebo těchto systémů vstupovali, protože určitě do budoucna asi nebude možné, aby takové krizové situace z nepojistitelných rizik nadále sanoval i stát, jako to bylo v minulých letech několikrát sucho, ale i v našem případě mrazy u nás nebo u pěstitelů. Některých dalších komodit. Na jednu stranu je pravda, že spousta ministrů slibovala vytvoření toho fondu a zatím se to nepodařilo. Zřejmě to naráží na celou řadu problémů, které tam jsou, a jsem přesvědčen, že by to fungovat mohlo, ale zřejmě by tam musela být ta povinnost toho, že by skutečně každý zemědělec do toho fondu musel přispívat. Pokud to bude na dobrovolné bázi, tak to možné není. A pokud by tam ta povinnost byla, tak potom samozřejmě stát jasně může říct, že už nebude vyplácet nějaké mimořádné kompenzace. Takže pevně věřím, že se to podaří ať už stávajícímu panu ministrovi nebo některému příštímu dotáhnout do konce, aby jsme to měli nastaveno systémově a nemuseli vlastně řešit tyhle ty mimořádné situace podle možností třeba státního rozpočtu. Mluvil jste o tom, že je nižší sklizeň ovoce. Jak to vypadá v Evropě, na evropském trhu? Je ta situace stejná? Je podobná, protože samozřejmě ty vlny mrazu většinou nechodí po hranicích nebo po lokalitách, takže jsou hlášeny škody i z těch významnějších ovocnářských zemí, jako je Polsko, jako je třeba Belgie nebo Itálie, kde mrazy přešly, takže Evropa letos očekává, když se budeme tedy bavit hlavně o těch jablkách, nižší sklizeň. Na druhou stranu musíme zkonstatovat, že Evropa od zavedení ruského embarga v roce 2014 u ovoce a speciálně u jablek trpí nadprodukcí, protože Evropa vyrábí víc jablek, než dokáže spotřebovat, a ten ruský trh tomu chybí. Takže já jsem přesvědčen, že ta letošní ztráta, která tady je, není nijak dramatická, spíše bude, řekl bych, řešit ty výpadky na tom trhu, které jsou dány třeba právě tím ruským embargem. Jak se to projeví na cenách? Myslím, jak tedy farmářských, tak i spotřebitelských. Česká produkce na to velký vliv nemá, protože my 50% konzumních jablek v současné době dovážíme, jsme tedy nesoběstační, jsme zemí závislou na dovozu, a to poměrně významně, tak základní komodity, jako jsou jablka, a protože samozřejmě 80% čerstvé ovoce spotřebitelé kupují v obchodních řetězcích a ty samozřejmě posuzují ceny i nabídku v tom evropském kontextu, tak jak si Evropská unie umožňuje v rámci pohybu zboží. Takže spíše se to bude odvíjet od té evropské produkce, jak už jsem řekl, ta bude o něco nižší. Samozřejmě dá se říct, že loňské ceny byly velmi nízké, skutečně za spoustu let tím, že právě byla vysoká úroda a ještě nemožnost toho exportu, takže propadly na rozdíl od ostatních komodit. Když se podíváme na srovnání v ČSU, tak jablka byly tou komoditou ze všech těch zemědělských, která nejvíce propadla, takže určitě proti loňsku dojde k růstu cen, ale osobně nepředpokládám, že budou vyšší ceny jak farmářské, tak potřebitelské, než byly v roce 2017, kdy byl ještě větší výpadek také z důvodu jarních mrazů. Uvidíme, možná, že na jaře ta cena o něco poroste, ale teď k nějakému dramatickému růstu cen není úplně důvod. Kdybychom to kvantifikovali, kolik zaplatí za kilogram obchodníci farmářům a kolik spotřebitelé? Ono je totiž ta struktura, ty ceny je velmi komplikovaná. To, co je někde na faktuře, neznamená, že to dostane úplně farmář. Obecně můžeme říct, že v současné době ta spotřebitelská cena je někde kolem 33 korun v obchodech. Proti třeba tomu, řekl bych, začátku roku 2018, kdy jsme byli po té nízké sklizni z roku 2017, je to asi o 10 korun na kilo méně, takže na ty ceny se to ani nedostane.
A pak je samozřejmě nějaká cena, kterou zaplatí obchodní řetězec buď tomu farmáři nebo spíše odbytovému družstvu, které dodává, ale ta cena obsahuje celou řadu nákladů, v podstatě, které nejdou za farmářem, ale jdou za tou odbytovou organizací, což je doprava, což je balení, různé lepení etiketek, certifikáty kvality, různé bonusy a poplatky. Takže v zásadě, když obchodní řetězec zaplatí za jablka 15 korun, a pokud bychom od toho odečetli nejenom tyto náklady, ale třeba i nějaké průměrné náklady na skladování, tak ten farmář dostane z té ceny zhruba polovičku. Odbyt, jsou nějaké novinky na trhu ovoce u nás, myslím tím buď odrůdové, nebo i balení případně? Tak když bychom to nevstáli jenom k jablkům, tak určitě roste kupní síla. Tím se trošku mění i zájem spotřebitelů, že jsou ochotní kupovat, řekl bych, v uvozovkách to dražší ovoce, i to, které můžeme pěstovat tady, takže velký nárůst, ta velká poptávka je třeba po drobném ovoci. Roste nám poptávka po borůvkách, po jahodách, po malinách, i třeba po rybízu, po angreštu, takže tyto ovocné druhy, jejich spotřeba a nákupy v obchodních řetězcích i u těch farmářů jako výrazně rostou. A to i dá se říct v průběhu celého roku, protože se k nám dováží z Jižní Ameriky v tom zimním období. Takže to vidíme, že je takový trend. Pro nás je zásadní, jsou samozřejmě jablka jako hlavní ovocný druh. Tady určitě ta zpráva je velmi dobrá, že Češi jablka stále milují, což je velmi dobře a my si toho vážíme. Je to pro nás určitá zodpovědnost k tomu, jak přistupovat k tomu pěstování, jak té nabídce pro spotřebitele, protože u nás stále spotřeba se pohybuje někde mezi 20 a 24 kg na osobu za rok. Dá se říct, že vlastně čtvrtina nebo 30% veškerého ovoce, které spotřebujeme každý z nás, tak je tvořena jablky a nejenom čerstvými, ale i výrobky z jablek. Spotřeba v řadě zemí Evropy je u jablek třeba i poloviční, dokonce je nižší v Polsku. V řadě zemí tou jedničkou jsou třeba banány nebo citrusy a Česká republika drží stále jablka a my jsme za to velmi vděční. Mluvil jste o spotřebitelích, co zpracovatelé? Kolik ti budou platit letos za jablka a jejich dostatek na zpracování, nebo to bude spíš do konzumu všech? Zpracování musíme rozdělit na dvě části. Jednak je to faremní zpracování u nás, kdy teda sami farmáři už díky těm novým technologiím, ať už mobilním nebo relativně jednoduchým zařízením, hlavně na výrobu moštů, ať už z jablek nebo z dalšího ovoce, tak tam v zásadě bych řekl, že ty ceny jsou konstantní, že se snaží nějakým způsobem ty rozdíly vykrývat z vlastních zdrojů, ať už jedním nebo druhým směrem. A ta nabídka je slušná dneska už i v řetězcích na farmách, řada jich vyrábí různé balení, ať už ve skle nebo 3-litrová, 5-litrová balení, která jsou u spotřebitelů velmi, velmi oblíbená. A druhou stránkou je to, řekl bych, nadnárodní zpracování, které řídí několik málo vlastně celosvětových firem. V České republice jich moc není, spíše se to exportují ta jablka do zahraničí a tady určitě bude nedostatek suroviny, protože tu surovinu nesanují jenom pěstitelé, ale v podstatě i zahrádkáři, ale sklízí se to i v těch extenzivních sadech v alejích a tam ta sklízeň letos po té loňské rekordní je podstatně nízká. Takže ceny samozřejmě o něco vzrostly, loni byly ceny ovšem velmi tristní a nepodařilo se ani veškerou tu produkci a tu surovinu sklidit a prodat. Takže ceny malinko narostly, ale ne zase nějak výrazně, protože i tady to ty zpracovatelé drží ve svých rukou a do nějakých extrémních, extrémně vysokých cen se neženou. Jaký je asi podíl toho ovoce na zpracování? Samozřejmě asi budou nějaké výkyvy. Záleží velmi podle druhu, třeba višně, které jsou třetím nejdůležitějším ovocným druhem u nás, tak jsou téměř výhradně na zpracování, to tež platí o rybízech. Samozřejmě velký podíl mají švestky na zpracování. Pokud vezmeme jablka jako hlavní ovocný druh, tak samozřejmě záleží na sezóně. Máme tady v letošním roce nějaké škody krupobytím, ale i třeba pomrazek jsou kvalitativní škody, takže možná ten podíl bude trošku větší a pohybuje se to někde většinou kolem 40%, v některých horších letech až 50% jablek na zpracování. A také to závisí nebo souvisí s tím, že má Česká republika poměrně přestárlé ovocné sady a samozřejmě na nich je ten podíl jablek na zpracování, tedy těch, která nesplňují ty normy obchodní řetězců a odběratelů vyšší a to ovoce potom končí jenom na to zpracování. Dlouhodobě u nás plochy sadů klesají. Mění se to třeba letošní rok, loňský rok, nějaké trendy, které jste zaznamenali jako Unie? Bylo to v různých vlnách za poslední 30 let. Sadů tady vlastně nemáme už ani polovičku než před 30 lety.
byl velký propad v těch 90. letech, potom naopak bylo pozitivnější před vstupem do Unie, pak zase došlo k propadu, ale v tom posledním období, právě po zavedení ruského embarga od roku 2014, z naší krajiny už zmizelo dalších 3,5 tisíce hektarů ovocných sadů a bohužel s ohledem na složitou ekonomickou situaci řada ovocnářů hovoří o tom, že chce nadále plochy redukovat, že chce se spíše více intenzifikovat, pěstovat ovoce na menší ploše s vyšší intenzitou, aby se dostala do těch cen, které na trhu jsou. Takže my osobně jako Ovocnářská unie predikujeme, že v horizontu dalších 2 let zmizí 2 až 3 tisíce hektarů ovocných sadů z naší krajiny, bohužel. Kolik jich tady zbyde tedy? V současné době jich máme asi 13 tisíc hektarů, myslím, že se brzo dostaneme někde na hranici 10, možná po 10 tisíc hektarů. Je to bohužel přesně to, co nechceme, teď ani nemyslím vůči ovocnářům jako těm ekonomickým subjektům, ale zejména vůči krajině. Protože my ty ovocní stromy v krajině chceme mít, je to důležitý prvek. Ono se velmi často tady hovoří o tom, že k zadržování půdy a proti erozi je vlastně živočišná výroba, humus do půdy, pěstování tedy pícnin, bílkovinných plodin. To je bez pochyby pravda, ale naprosto stejnou úlohu mají ty ovocné sady v krajině. My máme ty ovocné sady zatravněné, jsou tam trvalé, jsou hluboko kořenící, je tam biodiverzita, takže říkejme i to, že ovocné sady jsou přesně to jako podpora živočišné výroby a byli bychom velmi rádi, kdyby tak, jako je přístup k živočišné výrobě, byl takovým komoditám, jako je ovoce, které v té krajině zkrátka potřebujeme nejen z těch ekonomických důvodů, ale i z těch environmentálních. A se smím něco dělat, jako mám, já nevím, myslíte, že dotace, jak jste zmínil, by pomohly k zakládání sadů? Určitě, když už dotační programy tady jsou a je to v podstatě nástroj, ať už Evropské unie nebo i České republiky, tak by měl být využíván k tomu, co vlastně chceme. A to by měl i daňový poplatník říct. A tady si myslím, že asi není moc pochyb, že ty ovocní sady v krajině chceme. Je tady podpora například přes citlivé komodity. Teď probíhá reforma a já pevně věřím, že ovocnáři i v tomto kontextu výrazného snižování ploch na rozdíl od jiných citlivých komodit tu podporu do toho dalšího období budou mít větší. Pokud tedy i ministerstvo a vláda myslí vážně, že chce ovocné, že chce měnit tu krajinu, chce tam více ovocných sadů. Ale na druhou stranu i ta současná podpora je velmi solidní. Podporují se tady výsadby, kapkový závlhy z národních zdrojů, odbytové organizace a další. Takže nemůžeme si zase stěžovat, že bychom byli z hlediska dotací ve výrazné nevýhodě v současné době, než jsou některé okolní země. Zmínil jste dopady klimatické změny. Jaký čelí, nebo snaží se čelit ovocnáři zřejmě asi novými technologiemi a určitými investicemi. Ano. Tam ta podpora je, jak jste zmínil. Jak se to rozvíjí, tahle ta věc? Tak máte pravdu, nám nic jiného nezbývá. My bychom mohli přestat s pěstováním ovoce, což v žádném případě nechceme, ale musíme přijmout ty technologie, jak tomu zabránit nebo ty škody minimalizovat. To je budování protikroupových sítí, je to budování závlah, je to budování protimrazových závlah nebo systému, které nám dokáží ohřívat vzduch tak, aby nám sady nezmrzly. Takže to je a to jsou všechno opatření, která jsou velmi, velmi drahá. Využíváme k tomu nástrojů, ať už teda z národních zdrojů, ale i z programu rozvoje venkova, z oblasti investic. Tam bohužel už v současné době prostředky nejsou, je otázka, jak to bude do budoucna, ale pevně věřím, že pokud prostředků bude méně, takže tady tyto investice dostanou prioritu. Určitě nemá význam podporovat komodity, kde se investičně kupují traktory, postřikovače nebo nějaké sklízeče. Je potřeba investovat právě do těch opatření, které dokážou zmírnit následky změny klimatu, protože stát logicky potom ušetří na různých mimořádných kompenzacích. Takže pevně věřím, že ministerstvo bude v tom vyjednávání nebo v přípravě toho nového programu a dokumentu tímto směrem. Odbytová družstva pomáhají ovocnářům, nebo v některých jiných odvětvích zemědělství se jim moc nedařilo? Jak to je u ovoce? A jsou vůbec potřebná, když jsme z poloviny pouze soběstační? Tak, odbytové organizace jsou velmi důležité. Řekl bych, že jsou funkční především v sektoru ovoce a zeleniny. Je to trošku dáno i díky evropské legislativě, která má společnou organizaci trhu ovoce a zeleniny v takovém zvláštním režimu. Odbytové organizace za určitých podmínek také podporuje. V České republice vlastně mají poměrně dlouhou tradici. První odbytové družstvo tady vzniklo před více než 20 lety. Velký rozmach byl právě po vstupu do Evropské
Evropské unie a v sektoru ovoce jich máme v současné době tuším asi 11 nebo 12, pomáhají ve dvou směrech těm pěstitelům, jednak dostat se na ten trh, protože přeci jenom, i když nejsme tak soběstační, to neznamená, že obchodní řetězce nemají stejné požadavky na svoje dodavatele, co do objemu, egalizace, dopravy, zabalení, třídění, jak na dovozová, tak na ta česká jablka, ty všechny technologie posklizňové úpravy jsou natolik drahé, že je třeba sdružovat tyto prostředky a navíc prostřednictvím odbytových družstev je přeci jenom možné čerpat z evropských fondů tyto podpory, které v zásadě ani nejsou omezeny nějakým rozpočtem, jsou omezeny pouze tím, zda ty pěstitele splňují ty podmínky nebo ne. Takže odbytová družstva si myslím sektoru ovoce a zeleniny mohou být vzorem i pro některé další odbytové organizace, tím myslím v jiných komoditách, protože teď se právě v souvislosti s reformou SZP hovoří o možnosti vyčlenit nějaké prostředky a podporovat podobným způsobem odbytové organizace i v jiných komoditách a určitě můžeme sloužit jako vzor. Podívejme se ještě do budoucnosti. Vidíte nějaké nové trendy v ovocnářství, nové příležitosti? Tak určitě tím trendem, řekl bych, je rostoucí životní úroveň a spousta mladých si dneska uvědomuje a je tak vzdělávána, že vyšší konzumace ovoce a zeleniny je nezbytná, že to je čerstvý produkt. Navíc dnešní technologie, co se týká zejména skladování, nám umožňují nabízet ten sortiment téměř po celý rok. Takže v tom si myslím, že je velká příležitost. Neobávám se nějakého poklesu. Možná, že to bude jednou víc, ta spotřeba ve prospěch jablek, jednou zase ve prospěch některých jiných ovocných druhů, ale na to musíme stavět, prostě propagovat to, je to čerstvý produkt, zdravý produkt. Takže v tom vidím velkou příležitost i jakoby do budoucna. Co se týká těch pěstitelských technologií, tak samozřejmě určitě to bude robotizace, digitalizace, ať už to jsou různé technologie, které nám pomáhají hodnotit dneska choroby a škůdce, abychom dokázali omezovat používání přípravků na ochranu rostlin, dál rozvíjeli u nás velmi dobře uchopenou integrovanou produkci, která jde nad rámec vlastně zákonů při používání přípravků. To je dneska velké téma, rezidua, pesticidy, zejména ovoce, zelenina, takže to je pro nás také tohle velká výzva. A samozřejmě robotizace, přeci jenom my se bez ruční práce neobejdeme a sklízet čerstvé ovoce pro čerstvý trh bez lidské síly nepůjde asi ještě hodně dlouho. Jsou tu jen jakési prototypy, ne úplně dokonalé, ale spousta dneska těch technologií dokáže tu lidské práci alespoň ušetřit tu dřinu. Takže to je určitě další výzva v tom jít tímhletím směrem, protože pracovní síla skutečně chybí a chybět bude a řekl bych, že to je možná úplně ten hlavní limitující faktor, zejména pro větší podniky, které chtějí investovat do ovocnářství. Stát tvrdí, že pomáhá přísunu pracovníků zahraničí. Je to pravda? Daří se to? Nebo tomu furt jsou určité rezervy a my si myslíme, že by to mohlo být jednodušším způsobem. Je pravda, že tady vznikly nějaké projekty pomáhání vlastně ukrajinských pracovníků i přes ministerstvo zemědělství. Ale na druhou stranu vidíme třeba příklady z Polska, kde dneska, když je třeba s Ukrajinou bezvízový styk, přijede tam vlastně jako turista, pokud tam najde někoho uzavřený pracovní smlouvu, velmi rychle je schopen vyřídit to povolení. Tohle tady ještě příliš nefunguje v době, kdy už tady není ten vízový styk. Takže stále si myslíme, že by ten režim mohl být jednodušší. Druhá věc je samozřejmě ochota těch lidí, ať už to je z Ukrajiny, z Bulharska, z Rumunska, to jsou nejčastější destinace, odkud pracovníci přicházejí vůbec pracovat v ovocnářství. Je tady velká konkurence průmyslu, kde je ta práce v úvozovkách jednodušší nebo minimálně nepodléhá těm vlivům počasí. A samozřejmě i konkurence z těch západních zemí, kde přeci jen ty výdělky jsou ještě o něco větší. Možná poslední věc. Stát se často chlubí tím, že podporuje českou produkci. Vidíte nějaké změny v té spotřebě? Funguje ta propagace české produkce? Já si myslím, že do určité míry ano, ať už to je státu, ale i nevládních organizací, agrární komory, jsou dneska v televizi pořady, které propagují úspěšné farmy u nás, aby to spotřebitel viděl, že to není jenom ta potravina v supermarketu, ale že zatím je, jak se dneska říká, ten příběh, že ta cesta je několika měsíční, vegetační, celoroční k tomu, než to jablko nebo kterýkoliv produkt vyroste nebo se nějakým způsobem vyrobí. Je tady podpora i ze státního zemědělského intervenčního fondu, některé programy. Takže a samozřejmě důležité je, aby sami politici kdykoliv deklarovali to, že oni sami kupují české potraviny a hodnotili jejich kvalitu a mají to o to jednodušší, že ta kvalita těch českých potravin je i na základě těch nezávislých
průzkumů nebo inspekcí většinou lepší než těch zahraničních, a to platí o jablkách, jsou nám milé třeba s tím, co se k nám vozí z Polska. No, pane předsedo, vám děkuji za návštěvu našem studiu a vážení diváci, aby se pustili do českých jablek a zůstaňte věrni našemu diskuznímu pořadu v TV Zemědělec. Naschledanou. Já děkuji za pozvání a úsměv na tváři jako na tom našem jablíčku. Děkuji.